na sebe. Podobu zajíce, žirafy či krabice. To je pěkná směsice. Může být i rohože, a to všechno proto, že vlastníme nakrátko utržené sluchátko. Taky jedno zvířátko. Jednou vyprávěla soudružka učitelka dětem staré báje o Ikarovi, Odysseovi a taky o Ifigénii, která chtěla obětovat život pro tatínka, aby mu pomohla z maléru, a mach řekl potichu. Člověče, šibistová, to musela být děsná hvězda ta Ifigénie. Víš, co to je? Nechat se jen tak zamordovat? Šibistová řekla. Já teda taky ne, ale uznej, že to vodní bylo strašně hezký. A když potom škola skončila a ti dva si to šinuli domů, řekl Mach. Hele, Šebestová, až budeš mít napsaný úkoly, tak na mě hvízdni, vememe Jonatána a budeme se koupat. A jak to tak říká, vidí paní Kadrnoškovu a Šebestová hned. Je, to je náhoda, chtěla jsem k vám skočit, jestli smíme s Jonatánem k vodě. Ale paní Katnošková se zatvářila nějak divně. No, děti, víte, to už asi nepůjde, že? S Jonatánem máte konec, já jsem ho včera prodala. A Mach s Šebestovou úplně oněměli. Div, že nepadli domglob. Zůstali jak dva solné sloupy. Krve bych se v nich nedořezal. A když to paní Kadrnošková viděla, začala brebentit. Totiž, abyste rozuměli, takový pes něco stojí. To máte žrádlo, ta známka na krk. Jsem tam zvěrolékař, to je pořád něco. Teď mi řekněte, k čemu takové zvíře vlastně je. Na zloděje nevěřím, co by mi taky kdo krat, pravda. A chtěla ještě něco povídat, ale mezi tím se Mach zpamatoval a řekl. Tak nám aspoň povězte, kdo je ten nový Jonatánův pán? A paní Kadrnošková honem kývala hlavu. Ale jo, milé ráda, je to jistý pan Kamenec, Zelená ulice číslo 5. A tak místo koupání jel Mach s Šebestovou tramvají do Zelené ulice, kde jistý pan Kamenec s jistou paní Kamencovou odpočívali na sluníčku a jistá paní Kamencová volala. Jonatáne, něco na osvěžení a mrskni sebou. A Jonatán hned nesl Coca-Colu s ledem, nerozlil ani kapičku a jistý pan Kamenec řekl. Tak a teď si vezmeš hezký hadr a budeš leštit auto. Zadarmo tě živit nebudeme. A Šebestová šeptala. Člověče, to je těsný. Oni si z něho dělají normálního otroka. Chudinka malý, toho čeká pěkný život. A Mach vytáhl sluchátko a řekl. Šebestová, víš co? Radši z něho uděláme vrabc nebo síkorku, aspoň bude volný jako pták. Co říkáš? A Šebestová řekla, to je teda fakt. Jenže to skončilo málem tragicky. Ještě že měl Mach sluchátko po ruce, takže chybu napravil a Šebestová si takhle odechla. A jistý pan Kamenec se na Jonatána rozkřikl. Tak, ty se nám tady budeš proměňovat ve vrabce. Jak si to vlastně představuješ, co? Dva dny nedostaneš jist, ono tě to přejde. A Šebestová řekla, prosím tě, Machu, pojď pryč, já se na to nemůžu dívat. A potom jeli domů, smutní jak šafářů v dvoreček, vzpomínali, jak to bylo nádherné, když Jonatán patříval paní Kadrnoškové, jak bývali pořád spolu, a Mach najednou řekl, člověče, Šebestová, já mám bezvadný nápad, koukni se. Kdyby se paní Kadrnošková polekla nějakýho zloděje, tak by si možná vzala Jonatána zpátky a všecko by bylo jako dřív. Co říkáš? Ale Šebestová řekla, no jo, ale kde chci vzít nějakýho zloděje, který byl v noci k paní Kadrnoškový? Ale Mach jenom mávl rukou, jakože to je to nejmenší, a řekl, prosím vás, my bychom potřebovali nějakého opravícího zloděje, který by kradl u paní Kadrnoškové
a ze sluchátka se ozvalo. Teda řeknu vám, vy máte někdy nápady. Ale najednou tady stál chlap jako hora, vypadal příšerně a choval se ještě hůř, choval se úplně neuvěřitelně a Mach řekl, člověče, blázníte, hned to vraťte, krást budete až v noci u paní Kadrnoškové. Jenže ten chlap zavrčel. No určitě, takový tintítko mi bude radit, co mám dělat. A najust ukradl jednomu pánovi zapalovač a Šebestová řekla, teda Machu, to se ti zas jednou povedlo. To byl opravdu bezvadný nápad. To si jako máme koukat, jak ten lump tady řádí, dej to sem. A když jí Mach sluchátko podal, co si do něj řekla, a v tu ránu bylo po problému, a Šebestová na kluka houkla, ať už je to všechno zase zpátky, nebo si mě nepřej, a když bylo všecko v pořádku, řekla, von ten tvůj nápad nebyl tak špatný, Machu, jenomže popravdit z tího zloděje bychom sotva zvládli. A Mach řekl, Šebestová, je mi to jasný, ty zloděje musíme dělat my. A večer se oba tvářili, jakože jdou spát, ale o půlnoci se vykradli na chodbu, Maršel tiši jako myška, ale najednou se strašně lek. Ale Šebestová řekla, co blázníš, to jsem přece já, stůj klidně, ať tě taky promění. A za chvilku už byli oba u paní Kadrnoškové, jenomže moc to tam neznali. Paní Kadrnošková začala volat, je tu někdo? A Mach s Šebestovou dostali strach, propadli panice a paní Kadrnošková tak a tak křičela, pomoc, zloději, zamkli se mi v koupelně. A Mach s Šebestovou slyšel, jak se zbíhají sousedé, jak buší na dveř, loncují, klikou a volají. Otevřete, otevřete, všechny vás dostaneme. A potom se ozvala rána a koupelna byla plná lidí. Byli tady Krupičkovi, Machovi i Hubáčkovi, byl tady pan Šebesta, pan Houkal i paní Vitrová a ti všichni mlátili Macha a Šebestovou vším, co jim přišlo do ruky, dokud nepřišli příslušníci VD a neodvedli je do vězení. A když už byli zavřeni oba, Mach řekl, Šebestová, co s náma si bude? A Šebestová řekla, co by s náma bylo? Teď se poletíme normálně vyspát, protože tam nebyla nikde poblíž kočka, proměnila je oba ve vrabce a na to tata byli pryč. A příští den, když se vraceli ze školy, běžel jim naproti Jonatán, samou radostí skákal metr vysoko a Mach a Šebestová byli štěstím úplně ve sebe. Když přišli před dům, řekla paní Kadrnošková. Tak, děti, odpoledne si už zase můžete hrát s Jonatánem. Koupila jsem ho zpátky, to víte, takový pes. To je přeci jenom pocit jistoty, že ano. A když to říkala, všimla si, že Mach a Šebestová vypadají nějak divně. To o těch holí a deštníků. A tak vykřikla, pro boha, děti, kdo pak vám to ublížil? A Mach s Šebestovou si jenom smáli, to nic, paní Kadrnošková, to víte, když má člověk někoho rád, nesmí koukat na nějakou tu oběť. A běželi na zahradu, aby si mohli s Jonatánem co nejdřív zasehrát.